Fotbalový klub SK Dynamo České Budějovice má nového majitele. Stal se jim českobudějovický právník Vladimír Koubek, který již v minulosti působil v klubu jako člen dozorčí rady. On sám je dynamák tělem i duší a své rozhodnutí bere jako poslání. Jsem měl takový pocit, že když jsem po druhé Dynamo opouštěl, že tady ještě něco dlužím a že protože mám klub rád a kdybych to tady rozepnul, tak tady je černobílá kůže, ta tam je, tak chci klubu prospět. To je moje motivace. Nový majitel má již v současné době jasno o vedení sportovního úseku a také o trenérovi. Na těchto pozicích žádné změny nenastanou. Klubu bude mít sportovní problematiku na starosti Martin Vozábal. Ta dělba práce bude jednoznačná. David Horeš zůstává, v diskuzi jsme si vyjasnili základní parametry naší spolupráce. Podmínka setrvání Davida Horejše v Dynamu je jednoznačná. Mládež je jedna a ty ostatní ty nebudu zveřejňovat, ale číslo jedna je mládež. Jedním z velkých cílů majitele Vladimíra Koubka je omlazení týmu s využitím vlastních zdrojů. Moje hlavní priorita je se dopracovat ke stavu, že budeme standardně do mužstva zabudovávat vlastní odchovance. To je moje priorita. Samozřejmě to se neudělá ze dne na den. Máme jasně vymezeno, že brambory taky nenarostou za noc. Ano? Takže musíme mít trpělivost a musíme tvrdě pracovat. Samotné převzetí klubu provázela spousta těžkostí. Nakonec se ale vše podařilo dotáhnout do zdárného konce. Každá akvizice je složitá, velká, malá. Je to vždycky těžká práce, vždycky. Ať už kupujete firmu za 800 milionů, anebo fotbalový klub. V Českých Budějovicích se hraje kromě fotbalu a volejbalu také nejvyšší hokejová soutěž. Sportovní akademie spolu vždy úzce spolupracovaly. Jestli bude Dynamo pokračovat v tomto duchu, však zatím není jasné. Doktor Vladimír Koubek je však nadšeným hokejovým fanouškem a tak se dá očekávat, že v budoucnu dojde i na spolupráci s Motorem. Já jsem se ještě tak hluboko nedostal, abych se propracoval ke spolupráci s hokejovou akademií. My budeme fandit hokeji a doufujeme, že hokej bude fandit nám.